vyšlo hvězd jako kvíti. Ten dům je hrad a v něm poklad mám. Váš dům šel spát, jenom tvé okno svítí. Já zůstal stát, s oknem rozmlouvám. Každý dům a panelák zvláště zní denně množství muziky. Jedni poslouchají big beat, druzí dechovku, u sousedů jazz, opatrovíš klasiku. Důležité je, přináší-li ta hudba pohodu. A je úplně jedno, jestli je ze 17. století, z první republiky, a nebo z let 50. a 60., kterou, jak už víme, poslouchají právě tady. Dáme si do bytu, dáme si vázu, do vázy kytici, pod vázu stůl a ke stolu židli, do židli má bydlí. Každý, kdo bydlí, má starostí půl a ke stolu židli, do židli má bydlí. Každý, kdo bydlí, má starostí půl. Jen jedno lůžko radši a dva kartáčky zůl. Když lůžko nepostačí, tak se má milá zhubni. Dáme si do bytu, dáme si lampu, nalejeme do ní petroleje, škrtneš a chytí, když chytí, tak svítí, a když dosvítí, tak se doleje, škrtneš a chytí, když chytí, tak svítí, a když dosvítí, tak se doleje, snad dvakrát metr a půl, aby se vešla ta židle a stůl, či třikrát jeden metr, aby se vešel i barometr. Když barometr klesne, zůstane na té židli. Počasí je dnes těsné, ale nám se to bydlí. Dáme si do bytu, dáme si zámek. Ten zámek nám schová před zlodějem. Židli a stůl a starostí půl. Tu lampu a tu trochu petroleje, co svítí, když chytí. A když dosvítí, a když dosvítí, tak se doleje. Tak se doleje. Jakmile si zařídíme nový byt nábytkem, tak si ho začneme zabydlovat věcmi, které máme rádi. Když jsem byl ještě velmi mladý, tak mým vzorem a učitelem byl Frank Elstner, cestovatel a spisovatel. A tenhle Frank Elstner měl jeden pokoj, o kterém napsal knížku, kterou mám dodnes moc rád. Ta knížka se jmenuje Věci z jednoho pokoje. Dneska si budeme hrát písničky o věcech. A tak jsem vám tu Frankovu knížku přinesl ukázat. Každé i sebe nepatrné věcičce, kterou měl v pokoji, věnoval jednu kapitolku. Také bych chtěl napsat jednou takovouhle knížku. A že měl Elstner vztah i k písničkám, o tom mám také důkazy. Například Jára Kohout ho zaměstnával jako tajemníka ve svém divadle. Nebo tady na téhle fotografii vidíte Franka Elstnera v Hollywoodu ve společnosti legendárního zpěváka Binga Crosbyho. A tohle, to už je jedna písnička, kterou Frank sám napsal. Knihy jsou věci, které nám během let zaplňují byt. Pak jsou ovšem také věci, které nám v bytě stačí v jednom či ve dvou exemplářích. Například takové zrcadlo. Jenom velký nešika chodí každý týden nakupovat místo knihy nové zrcadlo. Už 12 dní
nosa, nosa ránu, tap, tap, ta da da da, tap, ta da da da, tap, ta da da da, tap, ta da da, tap, ta da da da, tap, ta da da da, tap, ta da da da, da. Nad svým obrazem zoufám, slzy ve očích mám, chvíli si rozbít ho troufám a chvíli zas doufám, že kazí ho rám. Snad se to novo točí, tap tap ta da da da, tap ta da da da, tap ta da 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 da, tap tap ta da da da, tap ta da da da, tap ta da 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 da. Inzerát, najmu muže, raději několik, vlastním krumpáčem. Značka Střepy přinášejí štěstí. Obrazem zoufám, slzy ve očích mám, chvíli si rozbít ho troufám a chvíli zas doufám, že kazí ho rám. Já s ním doma otváří, co dívkám zazáří a nechci zrcadlo, tak mě to po, no popadlo, tap, tap, ta da da da, tap, ta da da da, tap, ta da da da, da. Tap tap ta da da da, tap ta da da da, tap ta da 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 da, tap tap ta da da da, tap ta da da da, tap ta da da da. Máte-li malý byt, nekupujte si malý stan. Naopak, kupte si stan co největší, ať alespoň o dovolené vychutnáte rozkoš z velkého prostoru. Malý stan přináší nemalé problémy, věřte tomu. Mám malý stan, mě na nohy táhne, snad ze všech stran. Jen řekněte, jak dostanu své dlouhé nohy, dostanu, až chladem třásce přestanu. Já ze stanu nevstanu, stan malý mám. A nohy tak dlouhé, ach, kam je dám. Tak se zmítám z rohu do rohu a hledám hodnou polohu. Snad uznáte, že nemohu mít nohu v batohu. Prokladný jsem na kvadrát, takhle už se nedá spát, když se vkrádá na má záda mráz, zima a chlad. Mám malý stan, mě na nohy táhne, snad ze všech stran. A tak snívám často o chatě, kde spal bych jako ve batě, kde není čítě jehličí a kam vítr nefičí. Krádá na má záda mráz,
zima a chlad, mám malý stan. Mě na nohy táhne, snad ze všech stran. A tak snívám často o chatě, kde spal bych jako ve vatě, kde není čítě jehličí a kam vítr nepičí. Do písniček se kolikrát dostanou věci prapodivné. Byly doby, kdy černý muž pod bičem otrokáře žil a kdy to v písničkách okovy přímo řinčelo. Jenomže o takové okovy žádný nestál. Jednoho dne však přišel tento muž a ten ve své písni o ty okovy divže neškemral. No, proti gustu žádný diskutát. Ale o Karlu Hálovi si s hudebním publicistou Jiřím Černým po písničce ještě popovídáme. Dej mi pár okovů a jsem jen tvůj. Neváhej, jinak stínům nežaluj. Vím, že ráno zmizím zas, jak před sluncem prchá mráz. Dej mi pár okovů a jsem jen tvůj. Dej mi pár okovů a pevnou mříž. Chceš-li být jistá, že mě nestratíš? Chyť měsíčí pavouka, než můj parník zahouká. Dej mi pár okovů a pevnou mříž. Dej mi pár okovů a jsem jen tvůj. Jsem jen tvůj. Neváhej, jinak stínům nežaluj. Nežaluj. Pevná mříž ti zajistí, že jsem jen tvou. Dej mi pár okovů a jsem jen tvůj. Dej mi pár okovů a jsem jen tvůj. Jsem jen tvůj. Vítám tě, Jiří. V domě plném písniček. Ahoj, ahoj. Tak co bys nám dneska řekl o Karlu Hálovi? Především bych řekl, že kdybych býval měl příležitost zpěváky bez konzervatoře psát, řekněme, o rok, o půl druhého později, tak ta kapitola o Karlu Hálovi by vypadala trochu jinak. On totiž bezprostředně poté, co jsem odevzdal rukopis, začal působit v souboru Apollo,
který vymysleli Karel Gott a bratři Štajdlové, když odešli ze Semaforu. Vedle Karla Hály tam byla Ivona Přenosilová, Pavlína Filipovská, měli výbornou kapelu. A já jsem se s nima dostal poprvé v životě na západ, do Antwerp a do tehdejšího západního Berlína. V těch Antwerpách jsem s Karlem Hálou sdílel stejný pokoj. Když jsme tam jeli, tak mě kdosi poradil, pane Černý, vemte si plzeňský pivo, s tím tam uděláte trefu. Nevím jak dneska, ale tenkrát to byl naprostý nesmysl, protože Belgičané mají skvělé pivo. Takže ta piva stála vyrovnána na skříni v hotelu a já jsem v noci chodil přístavem a užíval jsem si tedy poprvé v životě západu. Karel, vyhlášený světák, ku podivu, nikde necoural, ale byl v tom hotelu, jestli spal nebo přemýšlel, to nevím. A když já jsem se nad ránem vrátil, tak on otevřel další pivo, prozradím na něj, že mnoho těch piv mi vypil, a teď začal se mnou mluvit o životě, ale to byl jeho monolog, který já jsem s velkou chutí poslouchal a nabyl jsem z toho dojmu, že Karel Hala je někdo jiný, než jak se jevilo z těch písniček, kde to byl takový chlapák, odswingoval to všecko, odešel a bylo po legraci. Já si pamatuju, když natáčel Matildu, tak on ji natočil snad na dvakrát a Gott to poslouchal a trošku pobled u toho, protože mu to vyrazilo dech. A teď mě Hála v těch ranních hodinách začal vykládat o svém životě, mluvil velmi tiše, vzpomínal na dětství, na takovou jednu lásku, kterou nebudu prozrazovat, ale bylo to velice romantické, jak když šel z kaváren, protože on zpíval v mnoha pražských kavárnách, ještě s Bezubkou a s dalšími kapelami, tak jak jí vždycky zapískal pod oknem a zase odešel. No to v dnešní přeerotizované situaci je zvláštní představa, že takhle probíhal vztah kohokoliv, zejména slavného zpěváka. A já jsem nabyl dojmu, že jednak Karel Hála má měkké srdce, ale že je vůbec trošku na můj vkus příliš melancholický. A myslím, že se to projevilo potom, v 70. a 80. letech. Jak známo, Apollo se rozpadlo. Mě tam mimochodem tenkrát nabízeli funkci ředitele. Já jsem rád, že jsem ji nevzal, protože pak by se říkalo, no jo, tak takové báječné divadlo, báječný orchestr, ale mělo to blbého ředitele. Po rozpadu Apolla on zpíval s různými big bandy, především s Karlem Vlachem. A přestože ten Hála podle mého soudu je jeden z nejlepších zpěváků, jací se kdy u nás vyskytli, pokud jde o swingovou hudbu, tak vůbec nejlepší, tak on nikdy nedosáhl takového postavení, jaké tam mýval třeba Rudolf Cortés nebo potom Milan Chladil. A já si myslím, že to je trošku tou jeho povahou, že on se nedovede úplně soustředit na něco, nedívat se doprava, doleva, jít si za tím svým. On měl, když byl v Apollo, nádherné písničky. Vedle Matildy Udělám si luk a sám budu šíp, Zámoří, Dívka toulavá. Mimochodem byla by to krásná deska. A dokonce i potom, když Milan Chladil zemřel a Karel Hála se stal jakýmsi jeho nástupcem v pěveckém partnerství vedle Ivety Simonové, tak tu roli zvládl výborně, ale prostě nebyla to ta osobnost, co ten Chladil. V čem to je, to já přesně nedovedu říct. Karel Hála tu měkost podle mého soudu prokázal třeba taky tím, když se zúčastňoval takových těch sezení v těch rekvalifikačních komisí. Já vím, že se o tom mně snadno mluví, ale on to podle mého soudu měl odmítnout. To bylo dvojí nedorozumění, protože on, žák Jana Berlíka, tenoristy Národního divadla, absolvent konzervatoře,
ač se knížka jmenuje Zpěváci bez konzervatoře, on jí měl, zpíval dokonce titulní úlohu lazebníka Sevilského v Rossiniho opeře, tak tento člověk měl posuzovat rokové amatéry. Pro něj to bylo utrpení, ale pro ty amatéry to bylo taky utrpení, protože on na to neměl uši. Co dělá dneska Karel Hála, já přesně nevím. Vím určitě to, že je anomálie, jestliže mu Suprafon doteď nevydal sampler. Když v 73. Hálovi vydali LP desku s názvem Swing, tak to bylo, řekněme, 10-15 let potom, co už mu ta deska měla vyjít. A ono vyšlo dalších 20 let a ta firma, která se mu kdysi zavázala ve smlouvě tím, že mu každý rok vydá 20 písniček, 20 snímků, tak teď, než jsem jel sem do Ostravy, do studia, točit tento pořad, tak jsem si tam zavolal, jak je to se samplerem Karla Haly. A oni říkali, ano, přemýšlíme o tom za rok, za rok a půl. Tak jsem pochopil, že o tom začali přemýšlet ve chvíli, kdy jsem se jich na to telefonem zeptal. To si myslím, že je škoda, protože kdyby tady ten Karel Hala dneska byl a šli jsme, Ondro, spolu někam do báru a on to tam rozsvítil, ne to, co všecko zpívá dechovky a tak, které zpívá dobře, ale kdyby zpíval to, co umí nejlíp, ten swing, tak bychom zase byli odvázáni. Hálovo prokletí trošku je v tom, že to, co uměl nejlíp a umí nejlíp, to se nikdy nekrylo s tím, s čím měl největší úspěch. Svůj Otče náš, v ulici vaší zpívám denně sám. Svůj Otče náš, okno tvé je oltář, noc je chrám. Jeden pán, který šel včera kolem, bude zát. Můj Otče náš, a bude z něj smutnej nejspíš na pořád. Přede mnou tebe na klíč zamyká. Můj Otče náš, kdo je ti lampu bílou rozbliká. Podívejte se tak, tohle jsou také věci, věci z mého pokoje. Něco je na památku, něco mám pro oko. Tenhle kámen je z Arménie, tenhle z Radotína, tenhle z Mexika, kde jsem nikdy nebyl. Kámen může být i v bytě věcí velmi dekorativní. Nemusí to být ovšem kámen náhrobní, i když i ten je vlastně věcí a v jedné písničce se dokonce o něm i zpívá. Když půjdeš po cestě, kde růže vadnou, kde rostou stromy bez listí,
dojdeš na místo, kde tvý slzy spadnou na hrob, co nikdo nečistí. Jen starý rozbitej náhrobní kámen řekne ti, kdo nemohl už dát. Tak sepni ruce svý a zašeptej amen, ať si tulák nebo král. Dřív děvče chodilo s kyticí růží rozdávat lidem štěstí a svůj smích. Oči jí maloval sám Bůh černou tuží, pod jejím krokem hned tál sníh. Všem lidem dávala náručí plnou, sázela kytky podél cest. Jednou však zmizela a jako když utne přestaly růže náhle kvést. Pak jsem jí uviděl bohou vínu na zvadlých květech věčně snít. Všem lidem rozdala svou lásku a sílu, že sama dá nemohla už žít. Tak jsem jí postavil náhrobní kámen a čerstvé růže jsem tam dal. Pak jsem se pomodlil a zašeptal amen a svojí píseň jsem jí hrál. Dobrý, co? Taky dobrý. A teď to nejlepší. Vypráví se taková anekdotka, jak povídá jeden trampík druhému, že má v hajdě 33 předmětů. Neblázni, tolik, povídá ten druhý. No jo, balíček karet a jednu vývrtku. A víte, proč jsem si vzpomněl na tenhle forek? A přece kvůli následující písničce. Povím vám příběh z války, který mi vyprávěl D. Texas Taylor. Jeho hrdinou je voják a balíček karet. Bylo to skoro na konci války. Po mnoha bojích, vítězstvích i nezdarech se dostala hrstka vojáků konečně do města, které leželo u hranic a kde byl také vojenský tábor.
Druhý den byla neděle a tak hned ráno někteří chlapci odešli do kostela. Přišli pozdě, kázání už začalo. Vojáci proto rychle vyhledali volná místa, usedli a vyndali modlitební knížky. Všichni, až na jednoho. Ten vytáhl z kapsy karty a začal je před sebou na stole rozkládat jednu vedle druhé. Seržant, který vojáky do kostela přivedl, to spatřil. A tak, když se vrátili, předvedl vojáka k veliteli. Proč jste přivedl toho vojáka, seržante? Hrál v kostele karty, pane. Velitel se udiveně obrátil na vojáka. Můžeš mi to nějak vysvětlit? Zajisté, pane. Doufám, protože jinak bych tě musel přísně potrestat. Nože, pane, víte, byl jsem celý rok v první linii a sebou jsem neměl nic než tenhle balíček karet. Věřím však, že vás uspokojím čistotou svých myšlenek stejně, jako tyto karty uspokojily moji touhu po slově Boží. A s těmito slovy začal voják své vyprávění. Podívám-li se na eso, vzpomenu, že nad námi v nebi je jen jediný Bůh. Dvojka mi připomene, že Bible má dvě části, starý a nový zákon. A trojka, trojici boží. Čtyřka, to jsou Marek, Matouš, Lukáš a Jan. Evangelisté, kteří hlásali víru svatou. S pětkou vzpomenu na pět panen, které vyčistili lampy své. Bylo jich vlastně 10. Ale jen pět bylo moudrých a ty byly spaseny. Šestka znamená, že za 6 dní stvořil Bůh tuto zem a sedmička den, kdy odpočíval po své práci. Vidím-li osmičku, vzpomenu na 8 lidí, které Bůh zachránil, když seslal potopu na tuto zem. Byli to Noe a jeho žena, jejich 3 synové a jejich manželky. Devítka mi připomene malomocné, které Bůh očistil. I těch bylo 10, ale 9 z nich Bohu ani nepoděkovalo. 10 pak má stejně bodů, jako přikázání, která Bůh seslal Mojžíšovi a jeho lidu, přikázání, kterými se všichni řídíme, nebo která aspoň se snažíme plnit. Král mi připomene znovu jediného Pána nebes, královna blahoslavenou Panu Marii a spodek, pane, spodek, to je ďábel. Sečtu-li body na všech kartách, dojdu k číslu 365, stejně jako když sečtu všechny dny do roka. Je tu 52 karet jako do roka týdnů, 13 štychů jako týdnů za čtvrt roku, 12 obrázkových karet jako měsíců v roce a 4 barvy, stejně jako jaro, léto, podzim a zima. Jak vidíte, pane, můj balíček karet mi posloužil stejně jako Bible, modlitební knížka i kalendář. A přátelé, tento příběh je pravdivý. Ten voják se totiž jmenoval T. Texas Taylor. Mít doma gramofon, magnetofon, přehrávač kompaktů, to už je dneska celkem běžné. Možná, že se mezi vámi najdou i nadšenci, kteří mají hudební skříň, music box. Už vás slyším, kam pak bychom ji asi tak dali v paneláku. No, byly to kusy nábytku fortelné, velké, ale pěkné. Tak pěkné, že o nich zpívala dokonce i Věra Špinarová. Pod lucernou stojí pán, pěkně smutný oči má, a kolovrátek nechce hrát. Zapomněl vejdu starou píseň, kouká se do tmy na měsíc. Zítra koupím si music box, kde tisíc písní zpívá a ve dne v noci zpívá. Mě
Jej, pane, to já bejtám, a zítra koupím si music box, kde tisíc písní skrývá a ve dne v noci zpívá. Kolovrátek nechte stát, kde v koutě podkroví, můžete bejt leta rád, přes ramen spadne vám píseň. Na světě jsou miliony věcí. Pár se jich dostalo i do těch několika písniček, které jsme dneska slyšeli. Za měsíc uslyšíme zase písničky jiné. 2, 3, 4, 2. Modré balonky vyšly si do města, jak ženích a nevěsta. Pod modrou oblohou skotačí vesele. Je hezká neděle. Pan výpravčí se usmívá, že vláček sebou všechny vzal, pak vláček rád mu odpovídáš. Tap tu dap tu tap tu dap. Tu tu dap tu dap tu dap. Tipi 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 tipi. Tipi tipso, při kalipso se to nejlíp oslaví. Tančí se kalipso. Je. Na světě se jim líbí. Proč se co pod nimi jdou, dva, tři, čtyři, dva, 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 modré balónky napadlo náhodou, že asi jim na obtíž jsou. A proto nevím od lidí, ať nepřirážet pobíra těch dva, kteří spolu jdou. Tak a to je pro dnešek všechno. Naschledanou za měsíc v našem domě plném písníček. Váš duš šel spát, okno však věří díky, že mám tě rád a že vzpomínám.